Čteme zapomenuté knihy Vladimír Vaněk, Země krvácí, Země kvete, vydání z roku 1946, díl druhý, Krvavý labirint, část sedmá. Zavřela se nám voda nad hlavou. Pan Albrecht z Valdštejna opanoval celé pobřeží Baltské a byl jmenován generálem na Baltickém a Oceánském moři. V té době letěly od zdola na vodní povrch tři bubliny. Ladislav Žerotín, Kochtický a já. Harcovali jsme v řízném tempu do Elbingu. Kde to je a co to je, nikdo pořádně nevěděl. Jen to nám bylo známo, že to leží vysoko, velmi vysoko nad Polskem u Baltiku. A že až tam baltické a oceánské ruce generála Valdštejna nesahají. Nýbrž, naopak tam velmi silně sedí Švédi a neomezeně tam panuje Axel Oxenstiern. Dále, že tam už Thurn začal jednání se Švédy o české pomoci, což znamená, že si tam musíme pospíšit, než tam něco divokého namotá pan purkrabě Karlštejnský. Dále, že je tam již spousta jakýchsi Čechů, kteří si také velmi pospíšili a že tam nedaleko se bojuje pilně se Zikmundem a že tam působí syn Turnův, hrabě František Bernhard a tudíž, že tam někde je tedy Vašek, živ nebo... Velký cestovní vůz se kymácel ze strany na stranu a já občas vyhlédl ven. Zda Aniel je ještě za vozem. Klusal tam s ostatními jezdeckými koňmi. Za nimi jel náš závoj 12 chlapů na koních a vpředu 20. Z Cahovy roty. Žerotín a Kochtický podřimovali a já se to bál udělat, aby mi nevypadly kožené vaky, které jsem na sedadle přidržoval. Na obloze se honily celý den rychlé dubnové mraky a propouštěly světlo jen jak cedníkem, z té a oné strany. Najednou spadly malé pršky a najednou zmizely. Větřík zafoukal a zmizel. Zkrátka nebe mělo jakousi nepokojnou husí kůži. A já taky. Krajina byla nízká a zasmušilá. Cesta široká daleko do polí, jak i v zimě vozy a saně hledaly marně na povrchu sněhu. Stromy a chaty jen tu a tam v chuchvalcích trčely ze země, jako by jimi někdo zacpával díru do země. Stará paní Žerotínová byla opravdu roztomilá při našem odjezdu. Myslel jsem, že si mne ani moc nevšímala. Těch sekretářů již viděla doma tolik. Při odjezdu mne však dojala. Byla tak mateřská. Pokřižovala mě na čele a dala mi do ruky zlatý křížek a řekla, že se jí bude stýskat po mém večerním čtení. Čítával jsem jí nahlas, když večer seděla s dětmi a ručními pracemi na klíně. Přála mi pak šťastný návrat domů a já přitom myslel na všechny mé doma. Že mne při odjezdu udělali oficírem, to mne ani tak nenaplňovalo pýchou, jako jsem si vždy myslel. Zdálo se mi, že mi zdvíhají tu bordu u klobouku proto, aby zvýšili sami svůj prestiž při cestování. Co jsem udělal? Ještě nic. Ladislav Žerotín přitom se smíchem řekl, bohužel, Hřebíku, musím tě jmenovat ještě jménem Bedřicha V. Doufám však, že to brzy bude jiným jménem a na vyšší hodnost u nás doma. Nebyla to tedy tak velká sláva být Fínrikem Bedřicha V. Prý jsem se zasloužil těmi prognostikami a tou mapou, prý po ní bude jezdit prstem sám Gustav Adolf. Ale tu volovinu prý jsme tam neměli dělat s tou básničkou, řekl Ladislav. Nevypadá prý to po vojensku. Při loučení se starým panem Žerotínem jsem měl těžké srdce. Nezmínil se již později ani slovem o něčem z naší rozmluvy a já si netroufal již nikdy vrátit se k této věci, ač Jiřík mě k tomu neustále štval. A tak zůstala mezi námi viset těžká záclona. Při posledním zbohem mne o samotě obřadně objal dle pravidel růže a kříže a řekl, doufám, že se všechny naše snahy splní. Pracuj k tomu vytrvale, Jeníku Boskovici. Myslel ty snahy, o kterých on tak často mluvil s oběma zemskými hejtmany. Náš boj a spolupráci se Švédy? Nebo myslel snad přeci jenom zrušení roboty? Řekl všechny snahy. A on,
tak skoupí na slovo, každé slovo vždycky velmi váží. Když mi řekl, že pojedu s hejtmany do Elbingu, zaradoval jsem se velice. Bylo to přiblížení k Vaškovi a k činnému zásahu konečně. Nevykládal si špatně mou radost? Opustit jej bylo mi naopak jedinou bolestí odjezdu. Vysvětlovat jsem mu své city nemohl. Jak se vůbec dělají mezi chlapy takovéhle věci? Byl bych mu mohl kolena objímat, jak jsem mu oddán. Promnej si Jiříkem Poděbradským, Karle Žerotine, husitským králem. Jedině tvoje vážné ušlechtilé rysy mohly by dodat Hradčanům zas jejich vznešené výše a zapsat je zas do uší všech jako sídlo naše. Ty, který jediný spojuješ v sobě tradici Husa, Chelčického a moudrý hled do budoucnosti. Ty jsi pro mne zosobněním toho nejušlechtilejšího, co my sami v sobě chceme mít. Carolus Rex. Ano, Žerotíne, já doufám, že všechny naše snahy se splní. Všechny. Jiřík má to pravé nadšení. Jsem rád, že jsem se nemýlil ve svém učiteli. Odjel s takovým zápalem a ještě na zámku napsal 30 různých dopisů na všechny strany. Dal jsem mu polovinu svých peněz, aby mohl cestovat a navštívit hlavní naše lidi. Vše jsme projednali do detailů a dáme si zase brzy zprávu, co a jak. Nové heslo je opravdu výborné. Když jsem nasedal na koně, přišel se rozloučit také pan Pangrácius. No, pane Boskovici, sluší vám ten záhnutý klobouk. Chychtal se mezi zuby. Za ty plány či mapy to není špatná dekorace. Až je budete provádět, zahnou vám klobouk možná i z druhé strany. A při propouštění vám ho zahnou ze zadu. Přijdete domů v tříroháku. Ale tu do mne poprvé vjelo mé oficírství. Zařval jsem na něj. Písař Pangrácius do pozoru. Zapsat odchod jednoho důstojníka a 32 mužů. Aniel se lekl mého hlasu a začal tancovat. Chlapi na koních okolo začali se sami řadit za sebe a Pangrácius zesínal. Dal jsem povel a vyrazili jsme. Tak nevím, snad jsem to neměl brát tak briskně a obrátit to v žert. Díval-li se Žerotín z okna na tu scénu, klesl jsem u něho o pár stupínků. On za to ten chlap asi nemůže, že je takový. Vždyť je to docela chorobné, ale proč ne tak provokoval? A ty narážky, které dělal, ty nebyly tak nevinné. Co myslel těmi plány a jejich prováděním? Nic za to nedám, že měl ucho na dveřích, když Jiřík tak ohnivě po večerech mluvil ze své postele. Vůz najel na kámen a povyskočil a tlumoky již posté za této cesty sjeli pánům hejtmanům na nohy. Probudili se a začali se rozhlížet po krajině. Zapomněl jsem říci Karlovi, zívnul Kochtický, aby se nelekl, až půjde ke Kurfiřtovi v Berlíně, kdyby ho přijal v noční košili a střílel přitom z okna husy na řece. To je takový zvyk u Hohenzollernů. Přijímá tak i diplomaty. Vůz zmírnil jízdu. Blížili jsme se k nějaké vesnici se zámkem. V malé rokli, kam jsme sjížděli, byl již pěkně zelený trávník, kterým protékal potůček. Halt! Zavolal v tom Ladislav Žerotín a vyskočil z vozu. Na trávě leželo několik zdechlin psů. Proč ho najednou zajímá taková věc? Kochtický i já jsme vylezli za ním a stáli nad zdechlinami. Jak dlouho ty tu mohou ležet? Pojď sem ty, Jindro, volá na kočího. Odhadni to. Jindra se šinul rychle z kozlíku, pozdvihuje psům tlapy a vyceněné zuby ožrané od vrán. Ty tu můžou ležet někdy od zimy, tak od Vánoc. Ty sem hodili ještě do sněhu, nemohli je zakopat. Tedy před 4 měsíci tady bydlel Valčtín, asi v tom zámku, řekl s vážnou určitostí Žerotín. Žert byl vyloučen. Nasedli jsme znovu do vozu a hnuli se dále. Naše zraky tázavě ležely na Žerotínovi, když ten se hluboce vykládal z vozu, aby se podíval na zámek. Tady jsme tedy křižovali s vévodou Frýdlanským. To jsou jeho stopy. Valštín chorobně nenávidí štěkot psů a zvony. Když má někde nocovat, posílá chlapy napřed, aby uvázali zvony a utratili všechny psy.
Slyší-li štěkot nebo zvonění, vyskočí a začne nepříčetně zuřit. Myslíš, žerotíne, že je již tím vévodou mecklenburským? To se povídalo, snad prý už od února. Němečtí stavové zuřili. Teď po všech vítězstvích, které za něj odbil pan Tilly a za ty své dluhy u císaře, jistě to vévodství dostal. Generalisimem a generálem všech moří již je, knížetem také, tak jak jinak by se mu mohl císař teď poděkovat? Šlo to s ním rychle nahoru, jen co je pravda. Pamatuješ se, co to bylo za vyzáblého rytmajstra, když si jel pro tu starou vdovu na Moravu? Vyženil s ním milion či kolik. Tento uměl, pane, drát se kupředu. Když nabídl císaři tu první půjčku a pak tu druhou, třetí, pátou, mluvil s ním tak blahoskloně jako se svým hofmaršálkem. Teď má dvůr v Praze i na Frýdlantě 10x větší než sám císař. Slyšel, že prý má 800 lidí hofštát. A koně pijí ze žlabu z karanského mramoru, v koupelně stékají voné vodopády, ale čeleť spí po desíti v hnoji po zemi a je traktírována vzteklými svinemi a úřady se jen německy. Takový je ten náš český velmož, dodal jsem. Jak je možné, že ten člověk vyšel z českobratrské rodiny? Jeho bratr říkal, vysvětloval žerotín, že Albrecht již v dětství byl rabiják a říkal, že bude knížetem. Všichni se mu smáli a toho tak popuzovalo, že se tím knížetem opravdu stal. Z toho je vidět, že negativní lidské vlastnosti zmohou někdy víc než poctivá píle. On je ale takovým katolíkem, jako byl českým bratrem. Na náboženství kašle. Zajímá se jen o astrologii. Poněvadž se však ptá astrologů několika a každý mu říká něco jiného. Dovede změnit mínění třeba 3x denně. Na vojáky má zrovna magický vliv. Ty jeho extravagance a pánovitost, to tě mezinárodní sběři imponuje. Je bezohledný a dobře platí. To jsou dvě věci, které žoldnéř miluje. A pak je to řemeslo, na kterém hodně vydělává, kdo umí chodit ve verbování. Tady je někdo u chalupy, zeptejme se, Jindro. Skoč se zeptat toho chlapa, kdy tu bydlel pan generál Valdštejn. Jindra seskočil a mluvil u chalupy s chlapem. Vrátil se záře v obličeji. Tak jsem se o mnoho nezmýlil. Byl tu v prosinci a jel dolů na jih. To by štimovalo, řekl Ladislav. V prosinci byl u císaře v Brandýse s raportem o vítězství. Vytáhl jsem zápisník a poznamenal si to. Bude to dobré. Mám zde již celou řadu takových poznámek. Napíšeme Švédům velký raport. S těmi psy mi to nešlo z hlavy. Pan vévoda je melancholik, to je vidět. Emblémem melancholiků sice je prase, podle Ibn Esra, ale pes je všude doprovází. Na Dýredově rytině je pes i zvonek. Valdštejn je tedy hodně pokročilý melancholikem, když tyto dvě věci nesnáší. Typické pro špatné svědomí. Vytí psa mu připomíná šakaly, kteří se vrhli na naše bratry po Bílé hoře a okradli je o poslední věci. Pan Valdštejn byl mezi nimi. Skupovával statky za babku, za falešné stříbrňáky, které si s Lichtenštejnem dělali, ba zdarma jen za výhrušku. A ty zvony mu jistě připomínají víru jeho otců, kterou opustil pro zisk, hamižnost, ctižádostivost, tituly. Má prázdno v duši, protože v nic nevěří. Proto ho srdce zvonu uvádí v šílenství. Zvony jsou na zahání zlých duchů povětří. Však nezamlčíš ani psy, ani zvony tohoto světa. Přijdou za tebou jednoho dne, uštěkají tě, uzvoní tě. Vévodo bez duše. Udělám si na mapě kříže, kde jsme poprvé skřížili cesty našich nepřátel. Kde pak máme tu mapu? To je teď naše největší bohatství. Žerotínové tam zakreslili postup, který budou Švédům navrhovat z výpočty všech vzdáleností, obyvatel, případných kvartýrů a možnosti zásobování. Popis všech cestou ležících pevností a jejich nynější eventuální obsazení, přechody řek z Brody, průsmyky a cesty do Moravy. Až tam stane naše noha. Třeskla rána z pušky a ve voze něco zapraskalo. Vůz se zarazil, koni se začali plašit.
Chlapi našeho konvoje tryskem předjeli. Císařští, zařval Jindra z kozlíku. Vyskočil jsem ven z vozu a vyšvihl se na Aniela. Srdce mi bylo jak kladivo, tak již to začíná. Podle sem se myhl jezdec. Náš přední konvoj přiklusal a všichni se schromáždili. Na ně zavelil jsem a tasil palaš. Počkat, křikl Žerotín. Napřed se podívej, kolik jich je. Nepoletíte přece do náruče celé stovce, je vás jen 30. Zdá se, že jich mnohem víc není než nás, prohodil caha stíně si rukou oči. Tak dobrá, jděte tedy na ně, ale jednoho chci mít tady rozhodně živého, abychom měli čerstvé zprávy. Hej, všichni nejezděte, 5 a těch tu zůstane u vozů. Aniel vyletěl pod ostrým pobídnutím a byl hned nasáh před ostatními. Caha znal chorvatské zvyky, proto blíže se začal řvát jako lev a všichni chlapi za ním. Třesklo několik rán, našich i jejich. Proletěli jsme Doubravou, kde byli skryti a odkud hned utekli. Letěli před námi a prchali. Jejich veliké chlupaté čepice sebou házely, jak zmítající se ptáci. Jeden se obrátil a namířil na mne a stiskl. Pšouklo mu to jen a rána nevyšla. V tom již Aniel naletěl zezadu na jeho koně tak prudce, že ten se v běhu zapotácel. Přede mnou blízkla se jakási zakřivená šavle, ale v tom zatěl se mu již můj palaš do krku a chlap letěl z koně. Na pasece se křižují zbraně cahovy s jedním z krobotů. Letím k ním a řvu na cahu. Jednoho živého, jednoho živého. Ještě se ozvaly výstřely a cosi bzučilo mi kol hlavy. Jeden z našich chlapů letěl z koně. Namířil jsem pistoli na koně Krobótova, rána zařměla a kůň se skácel. Caha se právě rozpřahoval k smrtící ráně. Kouká a Krobót nikde. Ležel pod cahovým koněm s druhou bambitkou namířenou řvu. Vzdej se, zahoď zbraň. Vyskočil zuřivě, když si nohu vymotal spod koně a letěl se šavlí na mne. V tom však již Caha, který seskočil z koně, chytil chlapa zezadu za krk a šmejkl s ním ozem. Stoupil mu botou na šavli a ta praskla. Zatím přiběhlo několik našich, klekli si na něj a svázali ho. Fuj, čert jeden, zaklel udýchaný Caha a plil si na prst. Krobot ho kousl. No, jen když ho máme živého. Ostatní naši se všichni jeden po druhém vraceli. Kroboti byli pryč. Zvedli jsme našeho raněného a nesli ho k vozu. Dva kroboti leželi na zemi a dodělávali. Bůh vám buď milostiv. Podal jsem svůj palaš jednomu našemu, aby mi jej očistil. Třásla se mi ruka. On jej zabořil do země a otřel pak o trávu. Zatknul jsem jej do pochvy a jeli jsme k vozům. To byl náš první válečný počin. Cítil jsem jakýsi vnitřní zmatek. Divil jsem se sám sobě, s jakou zuřivostí jsem do chlapa sekl. A teď, když na to myslím, ani jsem se necítil nějak zvlášť vítězoslavně. No, dobře jste to vyřídili, hoši, ale pospíchejte teď trochu. Nemůžeme tu stát věčně. Tady možná je nějaká živá frekvence a za chvíli tu máme někoho zas na krku. Dejte sem toho raněného do vozu a sem s tím chlapem Krobotským. Tak co, povídej, kolik vás je tu ještě na blízku, ha? Kam táhne váš Izolány? Chlap zarytě mlčel. Tu vyskočil Kochtický z vozu a spustil na něj. Bogami, chlape zatracenej, mluv. Nebo dostaneš kolbu do hlavy. Je-li ti život milý, řekni teď okamžitě, kolik je vás tu. Jen ta partaj, co jste viděli, regiment odešel. Kam? Na jih. Izolány taky? Ano. Víte lidi, že Valčtejn se tak cítí, že posílá domů Izolányho? Jen jestli ten čert mluví pravdu. Bogami, chlape zatracenej, že tě přece jen budeme muset pověsit, ty jsi nám nalhal. Boga mi, že nelžu, křičel Krobot. Všechny naše regimenty jdou na jih. Na Winterkvartíru už nebylo co jíst a kontribuce dostali už všechna města. A kam půjdete na jih? Po Odře dolů? Ne. 4 regimenty nás jdou na kvartýr do Lužice. Aha, to dělá Valštejn na zlost sasům. Kde je teď? Je již v Gistrově? Boga mi, že nevím. Šeptem jsem se pak ve voze dohodli, že se uhnem z hlavní cesty, poněvadž tudy teď asi potáhnou i jiné Valštejnovy regimenty. Ale zatím pojedeme ještě kupředu, aby to ten Krobot neviděl. Musíme se teď co nejrychleji dostat na druhý břeh Odry. A pak je nám hej.
Já zůstal teď koňmo a hnuli jsme se. Cvála je zavozen, spozoroval jsem, že kulka prorazila vzadu roh stěny ve voze. Na dlaň za hlavami hejtmanů. Cítil jsem ještě, jak mi tváře hořely a na vzduchu se to pěkně cválalo. A Nejel si v běhu klidně oddychoval. A kdybyste viděli, že přes Polsko sami nemůžete, počkejte na mě na pomořanské hranici mezi Soldinem a Pyricem. Já tam potáhnu asi koncem května. Tak nám to psal Baudy z Berlína před naším odjezdem. Ladislav Žerotín četl si znovu a znovu jeho dopis a díval se na mapu. Nezbývá nám nic jiného, než čekat na Baudyše. Co myslíš, Kochnický? No rozhodně. Jak figura ukazuje, nemáme vůbec žádné šance se tam dostat sami. Sestoupili jsme z kočáru a dívali se přes vartu, která se tu vinula širokým údolím. Tam, na druhé straně řeky, bylo již Polsko. Ale co jsme právě slyšeli od pomořanského celníka Bogislavova, nás zarazilo. Zaručoval nám to svým krkem, že nás koněc Polsky chytne a pověsí všechny na první dost pevný strom, jakmile nás jeho kozáci nachytají a že nám tam žádné brandenburské pasy nebudou nic platny. Dává velmi bedlivý pozor, aby ani myš z Německa neprošla na pomoc Švédům ve východním Prusku. A loni pobyl a zajal tady u Pomrreln 6 000 trojflových vojáků, které tento v potu tváři naverboval pro Gustava Adolfa po Německu. 6 000... Haha, a vás je 30 nebo kolik. Pánové, jděte si sednout na hrníček. Byla jeho poslední dobrá rada. Budeme tedy v nějaké prašivé pomořanské vesnici civět možná celé měsíce a čekat na Baudyše. A pak musíme na sever podle hranic a hledat nejbližší přechod do Prus až někde u čerta ďábla. Nebo se nalodit ve Štětíně a nechat se chytnout od pana námořního generála Valčtýna. Na moři nám nikdo konvoj nedá. Takový potentáti nejsme. Jeli jsme si hledat někde nějaký kvartýr u toho Soldina či Pyrice. Jistě to byly jednou Pířice, když tu bydleli Slované. Baudyš také jako mladý turn se byl na Bílé hoře a po porážce se odebral do Slezska. Pak statečně bojoval pod Kristiánem s Ladislavem Žerotínem. Byl výbojný, neskrotný. Málo se ptal, kdy je co možné či ne. Jen toho vždy zajímalo, zda on sám má chuť do toho či onoho. Voják tělem, duší. On první byl hotov po porážce Dánů s dvěma pluky hned zasít dál do toho a to Mansfeldovo přešlapování na místě nebylo nic pro něj. Tam, kde Teufel neprošel se 6 000, on jistě se pustí jen se 3 a my za ním. U Stralsundu však Arnim již plně obléhá a do budely města, pak ho tu máme také co nevidět na krku. A pak s pánem Bohem, i s Baudyšem a se všemi Teufly. Když jsme si našli kvartýr a já si šel lidsky zas zaobcovat s přírodou, sešel jsem k potoku a tam si uzřil pěknou hůlku. Tu jsem si vzpomněl na malou scénu na dvoře letohrádku ve Slezsku. U pootevřené stodoly seděl starý slepec, emigrant, a vyřezával na holi vroubky. Ptal jsem se ho, co to je, a on mi řekl, že to je kronika. Ode dne odjezdu si poznamenával na hůlce každý den emigrace a různými vroubky i to, co se přihodilo. Když jsem se ho zeptal, cože tam tedy již vepsal, popadl horečnými prsty hůlku, zajezdil s nimi po dřevě, napěl svůj zamožený obličej a začal mi vykládat den za dnem, kdy vyjeli z Přerova, kolik vozů, koní, mužů, žen a dětí, pak kdo si po cestě zemřel, to se zastavil, pak zas horečně vykládal dál. A ty jsi slepý od narození? Ano, panáčku. Tak ti to tak tedy nepřijde, že jsi v cizí zemi, jen když máš ty své okolo sebe. Jak, pane, jak myslíte? Že mně to bude jedno, kde jsem, protože nevidím, ale já viděl Přerov, pane můj, svými prsty jsem jej celý viděl. Každý kámen a plot a kus Moravy k tomu. Pro mne je to 1000krát hůř, než pro všechny ostatní. Já ztratil svou zem ze svých rukou. Zem, kterou jsem celý život poznával těmahle rukama. Stařec zaplakal. Teprve tady já cítím, že nevidím.
Tady já již neuvidím nic, tady je tma. Tam byla lavice u domku a pes a kachny na řece a plot jsem dělal kolem zahrádky. Od malička jsem to všechno viděl a teď je to pryč. Tam mě děti vyprávěly. Myslíte, pane, že to bude víc než dvě hůlky trvat, než zase půjdeme domů? Kolik hůlek má asi teď stařeček u přístěnku? Až se seschnou, jednou stačí snad na příkrov. Šel jsem podle potoka a řezal si do hůlky vroubky.